Zdravím, tady krátký vstup z centra Vancouveru a kam jsem se teďka přesunul. Včera jsem měl takový trošku zádrhel, čekal jsem se z hotelu, ještě jsem se úplně nerozhodnul, kam se budu posunout dál, respektive nenašel jsem žádnou nabídku nebo ubytko, tak jsem chvilku přes den byl na kampusu jako bezdomovec. Ale udělal jsem si to docela pěkný, nakonec jsem se rozhodl si vzít ještě jednu noc na kampuse, takže tam jsem strávil vlastně 3. A dneska ráno teda, nebo ještě včera jsem si zarezervoval ubytko v Kelovně na kampuse, takže tam se teďka posouvám. Domluvil jsem si přes spolujízdu řidiče a asi za 6 minut se tady s ním potkám. Takže přes drobné turbulence všechno dobře dopadlo a pokračuju v úžasné cestě dál, takže čau. Tak jsme se posunuli kousíček dál k řece Fraser, jsme teďka východně od Vancouveru a směřujeme do Kelovny. Je úplně krásný počasí, svítí sluníčko. Jízda je příjemná a natáčím tady, protože jsme na pauze kvůli nabití elektrovozidla. Takže je to velmi poutavá věc.